stéhlý jednotlivý samostatné Československé republiky. Děkuji za čest ctít v prvé řadě památku těch, kteří státoprávním národům České koruny vybojovali svobodu a svojí statečností a svými životy položili základy moderního samostatného státu Čechů, Moravanů a Slováků. Vrchní velitel našich lidí v časech bojů o národní stát napsal: Člověčenstvo je organizace z národů, ne ze státu. Stát je něco umělého, historického. Národ je něco přirozeného. Boj našich legionářů proti rakousko-uherské monarchii byl národním vlasteneckým bojem. Naši legionáři bojovali a umírali za myšlenku národního státu, který bude demokratický a sociálně spravedlivý. Pokud ctíme oběti těch, kteří za myšlenku našeho státu padli, musíme i my bojovat za uchování našeho národa, jeho tradic a kultury, musíme usilovat o demokracii a spravedlnost, ne sociální, ale spravedlnost ve všech oblastech života naší země. Naši legionáři bojovali za suverenitu naší země. Pro mě osobně to znamená závazek pro nás všechny, potomky a dědice těch, co naši republiku vybudovali, a budovali závaznou povinnost bojovat za suverenitu naší země. Prezident Masaryk napsal: být mezinárodní neznamená být protinárodní. Ano, jako čeští vlastenci naprosto přirozeně ctíme stejná práva i hrdost všech ostatních národů. Ctíme jejich právo mít vlastní národy, mít vlastní národní státy v historických hranicích, aniž by to jakkoliv bránilo našemu právu chránit suverenitu našeho národního státu v našich historických hranicích a být na svůj národ a naše země, naše republiku oprávněně hrdí. Vážené dámy a pánové, přeji nejen za sebe, ale za nás všechny hodně síly a odolnosti krásné mladé dámě, která začala první stovku svého života v naší republice. Čest a úcta památce všech, kteří za naši republiku, za naše národy bojovali. Čest a úcta těm, kteří nám ji vybudovali. Jejich oběti a práci musíme nejlépe tím, že jejich práce nepřijde vníveč a i my zachováme naši zemi potomku svobodnou, silnou a v prosperitě. Děkuji za pozornost, hezký večer.